Dobré, no. Tak teď už tu hru nemůžu brát vážně. Co to kurva bylo do prdele, vole, to je teprve secret ending, vole. Do prdele. Hej, máš sap u Agraeluse? Ano, mám a i s ním fotku. Wow, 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 wow. Kámo, kdo by fotil? Zmrdu se na hajzlech. The fuck? Tohle se jako, kdo to udělal? To jsou soukromý fotky. O můj bože, Detainova streamovací místnost. Tak tohle to je kurevsky děsivý. Prostě Dundík za druhým měsícem zpátky, herdy mě poslední dobou nudí, tak Flashinger je skvělá alternativa. To jsem celé já, alternativa Herdina. Se začen, píčo! Já to hrůzné, máme. Takže, já to nevyplednu. Takže naprosto čumpy, ale... Ty vole, Konane, proč prostě, ty vole, kradeš z kuchyně červenou papriku spolubydlícímu a pak tady děláš content z toho? Shadow Warrior 2 je dobrý v koopu. To si vyzvedněte, čere, je zadarmo, protože GOG slaví nějak 10 let, nebo kolik, nebo 5. Takže chlapci, běžte na gog.com a je tam Shadow Warrior 2, který vyšel 2016, úplně free. Řekněte to i kamarádovi. Dělám si prdel, stejně víme, že žádnýho nemáte. A zahrajte si to spolu, je to docela dost velká prdel. No to si děláš prdel! Co ti jebe? Kamo, představ si, že Zmrdus si v klidu banuje plebs a najednou se přímo za ním objeví tenhle Ocean Man a tu gigantickou pěst mu narve do prdele za $300. Prášky, který se těžko polikaj. Sabové jsou jenom plebové s penězma. No. Čede, hlavně to neříkejte Vojtovi, dokud to nebude hotové. Co? What the f? Co to je? Přejmenovat den sobota na druhý pátek, aby nikdy nebyl day off. Zmrdus založil tuto petici. Podepište, aspoň 100 lidí musí podepsat. Ultimátní Zmrdus sales. Okay. Halloween. 20% sleva na všechny suvenýry. Zmrdus. Kámo, ale takhle si představu, Zmrdus je minus teda ty tetování, ale takhle nějak vypadá Zmrdus IRL. A bydlí u mámy. A tohle se toho děsí. To je úplně přesný, ty vole. Lul, 61,5V. Myslíš si, že lidi jsou ready, aby jsme s nima navázali kontakt? Podíváme se na jejich zájmy. Vypadá to, že už nás dávno překonali. Kvůli tomu se jim tak říká, tyvo. To je prostě... Kvůli tomu je ta přezdívka rozšířená po celém Twitchi. Ty jsi normálně objevil v roce 2018, odkud je odvozený slovo pleb. Neuvěřitelný. Takový Twitch lore úplně, takový deep lore tady zasadil. Českého ještě. Konana posedl ďábel, Monka S. Neposedl ho ďábel. Fuck. What the fuck je? Konane, co je s tebou? Konane, disni nějakého youtubera v příští epizodě. Pokud tě posedl ďábel, ať víme. Ok, co tady máme dál za mým? Stihl. Nestihl. Stream začíná ve 20. Hele jo, čili já mám spoustu práce, ok. Prostě občas to nevíde, jo. Občas to nevíde a nepřijdu úplně včas. Co se dá dělat? Hej. Proč se mi to pustilo na druhém monitoru? Kámo, co? Action is coming. Alkan je teda lepší než ty. Shut the fuck up. Action is coming. Alkan je píča. Pivson? The Pivson! To je Bud Light, hoši, to je reklama na Bud Light, right there. No jasně, že jo. Koukejte na to.
Normálně craft beer. Ty vole, Minecraft beer. Jak se dneska daří ty, babo pichu? Zdar čedě. Kokot, normálně jdi do píči, já nesnáším, když mi ty hry vezmou tu kameru. Když prostě vy to ovládáte tu myši a teď ta hra vám vždycky vezme tu kameru. OK, takže tady dnes máme rozbitou žárovku. A my ji můžeme opravit, když budeme mít v inventáři žárovku. Ty vole, jsem snad nějaký zasranej. Vypadám, že teď budu opravovat baráky. Content není dostupný v early accessu. Shit, DLC. Žádný prášky dej. Fuj. Danielovo hraní. Nechutný. Ty, to bude ta hratelná. Ty bude další panda. To je spooky jak svině. Ty vypadá jak já, ty vole, plešatej. Já ale nemyslel ve hře. V-E-Phone. Cože, ty malá píčo. Děkuji za těch dalších 50 dárků, moc vtipný. Co to bylo? To co je? Tuk tuk. A tady je tuk tuk extra spooked. Ten zmrt mi zaťukal zpátky. A dost, kámo. Tohle to nehraju. Ta svině mi zaťukala zpátky. Ani píču, kamaráde. Parano... Oni mi zasnuli! Ty vole, se tohle upřímně fakt nechce hrát, protože já se jako jsem docela... Kámo, to já to nehraju, ty vole, já fakt normálně se upřímně docela bojím. Kámo, to co tam do píči je? Utíkej, ti povídám a držu, bu. Okej, hele jo. Tady nebudu utíkat. Ty ženská, drž už píču. Kurva, polož tu sračku. To je světlo na hovno. Co to bylo? Tady to není available. Mrdám tu hru, kámo, já jdu do píči. Ne? Paní? Paní? Zůstaňte, prosím. Co jsi mi dala, ty kundo? Co si mám vzít? Zavři se tam, já... Zavři se. Zkouška, zkouška. Šurák zasranej. Raz dva, bifiky, baf, neposral ses. Do píči. The fuck, koči, kurva, proč je všechno tak tmavý v hororových hrách? Dobrý no, potřebuji někde. Mrdát, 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 mrdát. Já tam nejdu, vole, tam je to tmavý jak prase. Co to bylo? Aha, jsem zavřel ty dveře. Já musím vzít na veterinu svoje dvě kočko-holky, asi jsem jim natrhnul dírky. Snad to taky jen zažijou. Však ho máš, ten klíč? Ale to je od garage, to je garáž, ale tam je přímo garáž jako room. To... Do píči! Tady mají být tři věci, které jsou důležité. To ti jebe do prdele, kurva, fix, já to mrdám, to skurvenou hru, vypíčenou. Ne, to teď neber. Ty vahy, já fakt nevím, to ovládání... ...je tak debilní, proč neudělali inventář jak v Resident Evilu? Sice by možná dostali, vole... Sice by možná dostali žalobu. Nahoře bliká, tam nechoď, jdu tam. Hned. Ne, takže tady to musíme naplnit. Tak se jdem podívat. Co piči, ježišmarja, kurva, já jsem se odhodil těma dveřma, lekl jsem se jak svině. Já nevím, čere, udělej to pro content. Dobře, jdu vypnout tu televizi. Absolute madman. Tak.
A je to. Kej, 100% jsem si jistý, že v téhle místnosti jsem ještě nebyl. Tyve, to kdo, kdy to dopíči sem? Kam tohle to jsou maximální spooks. Ti dopíči už! To mrdám, kámo, já tohle se fakt ty vole nebudu žrát, tyhle ty skurvený píčoviny. Kdybych byl vrchní hlav, kdybych byl vršek hlavy manekýny, kam bych se schoval? Čili. Do dětského pokoje asi těžko, tam už není místo. Tady, když dáš quick save, tak to si ti zamkne. Kundo. Tyba, já jsem si flusnul na monitor úplně přesně. Fuj, já tady taky. Dobrý, už je to v pohodě. Já jsem zaseklej v koupelně. Kamo, oni mě zavřeli v koupelně, čili Monka Omega. Už je na tom smutný smajlík. Byl jsem dement a jenom mám vidiny. Aha, ne, to je nápis. Ježišmarja, ten foťák mi nalítnul do ruky, kurva, to bylo děsivý. Jsou práštivé skříni. Jsou všude prášky. Ty koko, to jich je paráda. Drogová zásobárna. Tak to si lupnu. Prdíky. Takže televize z ní udělala satana. A zabila svýho ptáčka. Je tomu tak, čili nedívejte se na televizi. No stejně nehrozí, bude televize v roce 2018.